Den obce v Dobroslavicích provázel sobotní den plný slunce, připravených dobrot a výborné nálady. Máme tady historicky první den obce, vlastně ještě se to tady nekonalo. Máme to spojené s Dnem dětí, je to za účastí místních spolků. O bohaté prožitky se zasloužil připravený program, ve kterém si každý host užil to své nej. No, jsem strašně ráda, že vyšlo počasí, že přišlo strašně moc návštěvníků, rodičů s dětmi, že tady mohli vlastně vidět vystoupení ze školky, ze školy, prezentaci našich spolků. Taneční vystoupení střídala hudební a pěvecká a spolu s účinkujícími si zaspívali i účastníci. Děti využívali spousty prvků doprovodného programu. Máme tady mateřskou školu, základní školu, je tady spolek Dobrovize, jsou tady myslivci, Sokol je tady, fotbalisti, hasiči, takže všechny tyto spolky se zúčastnili tady, mají tady stánky, je tady program pro děti, jsou tady různá stanoviště, takže vyžití je tady opravdu velké to odpolední. Už ti nejmenší si mohli vyzkoušet různé úkoly. Někdo plnil zadání úkolů sám, jiným trošku pomáhali rodiče. U jednotlivých stanovišť vládlo správné sportovní napětí, ale i radost ze splněného úkonu. Tímto bych chtěla poděkovat celému organizačnímu týmu. Je to obrovská akce, takže moc si vážím jejich práce. Celé kulturní komisi chci poděkovat v čele s Honzou Osmančíkem a všem spolkům, školce a škole, těm všem, co se podíleli na programu této akce. Zastřešené lavice a stoly nabízely místa k občerstvení i odpočinku ve stínu. Spousta stánků lákala na pochoutky i dárky na památku. Máme tady zkušeného moderátora Jakuba Horáka, který vlastně provází celým dnem a počasí vyšlo, je to úžasné, takže užijeme si dnešní den a zábavu. Den dětí spojený s oslavou Dne obce pokračoval do pozdních hodin připraveným hudebním programem. Akce se zde těšila své premiéře a podle obrovského zájmu a účasti z řad občanů to jistě bude nová tradice. Chtěl bych určitě poděkovat obci, která mě podpořila a šla do toho se mnou, Hance Blížňákové, bez které by to nešlo, bez kulturní komise, která mi neskutečně pomohla s chystáním, s organizací, a dále samozřejmě dobrovolníkům. Z Dobroslavic, Radana Doležilová.